U nás se říká, že nezáleží, jak jezdíš, ale jak to vypadáš, takže... To se říká i třeba na golfu. Ale ne, jako pro mě je to třeba důležitý, protože já vždycky měla tu inspiraci v těch chlapech, jak jezdějí. Mm-hmm. A chtěla jsem jezdit jako kluci, protože to vypadá líp a lehčejíc, vypadá to snadně. Takže pro mě to je důležitý, já to nechci, abych u toho vypadal nějak upocení, že se sotva někam doplazím. A ty chlapi zase nemají ty boky takový úplně. To ne, ale my jak jsme navoblečený, tak my nejsme skoro poznat. Ale jak ve fotbale, jak ve fotbale spousta taktiky, tak si pamatuju u tebe, že ty si taky přišla s takovým taktickým prvkem v jednu dobu, že si nechala na tom startu normálně všechny povodjet. To byl jeden závod. No ale to bylo dobrý, protože když jedeš sama, tak si rychlejší, protože tě nespomalujou ty souboje, ne? Jo, přesně tak, ale to bylo zrovna, protože já jsem byla hrozně špatná na tom startu a vždycky jsem nebyla schopná je předjet na startu, tak jsem si počkala, oni se tam poťukali a já jsem se za nima právě vyvezla a pak jsem je předjela, takže to mě... To by mohlo být i na tu olympiádu taktika, na tu příští. Teda. No jo, třeba jo. Tak to, na to druhý místo. To je podle té trati, to se musí říct podle té trati. Na mě vyhrávej, jo, protože nás to baví, ti fandí, ty si jedeš dolů a pak ti ten rozhovor, ty si dáš ty barely nahoře, máš tady ten rohlík nahozený a říkáš, jo, to nebude jako, já jsem si jela a si dám vyka večer pivo a v českým domě. A... No vyhrávej, hlavně se neláme. Tak paní. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.